Dobrý den, jmenuji se Jiří Černák a vítám vás opět ve škole Feng Shui. Já jsem vám v těch předchozích videích slíbil, že vám odhalím trošku tu metodu Pakua, se kterou se budeme setkávat ve škole Feng Shui při studiu Feng Shui. A já už jsem tu Pakuu trošku zmínil v tom předchozím videu, kdy jsme si povídali o typologii osobnosti, o energiích člověka, kterou se ve škole učíme. Ta metoda Pakua vlastně je pro nás takový základní nástroj, je to jakýsi manuál pro nás, který nám ukazuje, jak máme jednotlivé věci ve svém životě si nastavit tak, aby nám co nejlépe fungovaly. Protože víme, že všechno je energie, nějaká forma energie a každá ta energie nebo každá ta forma té energie má tendenci nějakým způsobem fungovat a my jsme si říkali, že v té škole Feng Shui se vlastně učíme vytvořit ty nejlepší podmínky a to nejlepší prostředí pro to, co právě teď potřebujeme, aby se tomu v tom našem životě dařilo, aby to zkvétalo, aby to prosperovalo. Ta metoda Pakua se skládá z takzvaných 8 trigramů, tady vlastně vidíte symbol té Pakuji, proto se to jmenuje Pakua. Pa je v té čínštině 8, Kua je vlastně jakási oblast, nebo někdy se to taky překládá jako číslo. My tomu říkáme, že je to vlastně jakýchsi 8 oblastí a 8 forem energie, které vlastně dohromady vytvářejí to, čemu potom říkáme rovnováha. A když si to nastavujeme tu Paku pro sebe, pro svůj život, tak se vlastně na základě této metody vytváří celková životní rovnováha pro člověka. Ale každé to jednotlivé Kua nám vlastně ukazuje, jakou formu energii má, a to je vlastně vyjádřeno 3 čarami takzvaného trigramu. My víme, že žijeme v takzvaném 3D světě, kdy vlastně, když si třeba vezmete krabičku do ruky tak a budete se na ní dívat z různých úhlů, tak vždycky uvidíte jenom 3 strany té krabičky. Ale my víme, že ta krabička má dohromady 6 stran, to znamená 3 vidíme a 3 nevidíme. A ty 3 čáry toho trigramu nám vlastně ukazují to, co je námi jaksi vnímatelné z hlediska toho hmotného světa, ve kterém žijeme. No a potom ke konci té školy my vlastně budeme pracovat s knihou I Ching, kdy nemáme už jenom trigramy, to znamená, nemáme tam jenom 3 čáry, ale máme tam 6 čár, pracujeme tam s takzvanými hexagramy a ten I Ching nám vlastně potom odhalí ty 3 části nebo ty 3 stěny nebo ty 3 roviny a úhly každé té situace, které nejsou vidět na první pohled. Vyzkoušejte si to, vezměte si krabičku a uvidíte, že si vezmete do ruky, uvidíte 3 stěny té krabičky a 3 nevidíte. A I Ching nám ukáže nejenom ty 3 viditelné, ale i ty 3 neviditelné a právě proto díky tomu I Chingu jsme potom schopni odhadovat vývoj nějaké situace, i když to na první pohled u té situace nemusí být úplně zřejmé a námi viditelné nebo postřehnutelné. Každé to jednotlivé Kua z těch 8 je teda dáno energiemi, nebo je dáno poměrem energií yin a yang. A každá ta čára toho trigramu reprezentuje buď to yangovou, nebo yinovou energii. To znamená, ty plné čáry, které vidíte na tom obrázku, to jsou yangové energie a ty přerušované čáry jsou energie yinová. A vidíte, že vlastně každý ten čtvereček, každá ta oblast, každé to Kua má různý poměr energií yinu a yangu. A tím nám vlastně říká, jaká forma energie tu danou oblast toho života jakým si způsobem ovládá nebo představuje, na základě jaké energie funguje. A my, když to budeme dodržovat v rámci toho, když něco nastavujeme, tak vlastně tím vytvoříme ty nejpřirozenější podmínky, aby to, co řešíme, funguje. A my jsme schopni ke každému tomu Kua, ke každému tomu čtverečku přiřadit úplně cokoliv, co v životě řešíme. Když třeba budeme řešit nějaký životní cíl nebo nějaký i krátkodobější cíl, tak víme, že cíle patří do Kua 9. A vidíme, jaké tam máme čáry, vidíme, že tam máme jakýsi nastavený poměr yinu a yangu. A to nám vlastně říká, když chceme dosáhnout nějakého cíle, jak si ho nastavit, aby ten cíl fungoval, aby využíval ty energie, které v tom Kua nám říkají, jak fungují. Když si třeba řekneme, že se chci připravit na zkoušku, na test nějaký, tak víme, že to patří do takzvaného Kua 8 a tam ten poměr čar je zase jiný.
Takže my dokážeme cokoliv přiřadit k jednotlivému KUA a potom pomocí této metody PAKUA si vlastně ukázat, jak ty všechny věci poskládat tak, aby nám v tom životě fungovaly, a vlastně to PAKUA je pro nás jakýmsi manuálem pro řešení jakýchkoliv situací, protože jakákoliv situace je zase jenom nějaká forma energie a ta forma energie vždycky bude patřit k jednomu z těch 8 KUA. Takže je to metoda, která je velice praktická, která nám opravdu zjednodušuje pohled na svět, protože my samozřejmě máme tendenci si všechno v životě komplikovat, a když budete studovat Feng Shui, tak vlastně zjistíte, že ten život ve své té přírodní nebo přirozené podstatě je relativně jednoduchý. A když víme, jaká forma energie tu danou situaci ovládá, a ta metoda PAKUA nám ukáže, jaké energie, jak tam jsou poskládané ty energie Yinu a Yangu, tak nám vlastně velice přesně nadiktuje, jakým způsobem tu situaci máme řešit. Každé to KUA, to zase vidíte tady z těch barviček, každý ten čtvereček má nějakou barvičku, zelená barvička patří k tomu elementu dřeva, červená je oheň, žlutá nebo ty odstíny té žluté barvy, to je energie země, fialová je energie kovu, modrá je energie vody. Takže zase vidíte, že my jsme si říkali v těch předchozích videích, že vlastně pracujeme s energiemi Yin a Yang, 5 fází, což je to dřevo, oheň, země, kov a voda. Pomocí 12 zvířat, zvěrokruhu víme, že máme 3 zvířata, která jsou dřevěná, 3 ohnivá, 3 zemitá, 3 kovová a 3 vodní. A díky tomu jsme vlastně schopni jasně identifikovat, jakým způsobem řešíme jakékoliv situace v našem životě. V této tabulce také vidíte, že vlastně každé to KUA nám určuje energii těch 8 základních oblastí života, které nám právě tvoří naši životní rovnováhu a vlastně nám ukazují, jak ten člověk v tom životě by měl fungovat. Takže vidíme, že nějakým způsobem je nastavená energie vztahu, což je KUA2. Vidíme, že tam máme 3 přerušované čáry. Je to žlutý čtvereček, to znamená to energie země. Kdybychom do toho přidali zvířata, budeme vědět, že sem patří ze zvěrokruhu koza. A když víme, co je to Yin a Yang, víme, co je to ta země, víme, co to znamená 3 jinové čáry, víme, co to znamená koza, tak už je to spoustu informací, které nám jasně říkají, jak si máme nastavit základní podmínky pro to, aby nám fungovaly vztahy. Když se podíváte na ten zelený čtvereček vlevo, ten prostřední, tak obecně je to energie rodiny. A zase vidíte, že je to čtvereček zelený, to znamená, bude tady nějakou úlohu hrát energie dřeva. Vidíte, že je tam dole yangová čára a nad ní jsou 2 jinové čáry, to znamená tam určitý poměr toho Yinu a Yangu. Kdybychom zase do toho zakomponovali zvěrokruh, tak do toho KUA, takzvaného KUA3 té rodiny patří tygr a zajíc. Tak zase, když budeme vědět, co je to tygr a co je to zajíc, tak zase nám to dá jasné informace o tom, jak bychom měli si nastavit fungování rodiny. Ale třeba ta rodina, nebo to KUA3, kam patří i rodina, to je energie naší minulosti. Všechno, co dneska máme, vzniklo někdy v minulosti. To znamená, je tam takzvaná energie návaznosti, takže my víme, že všechno, co v životě děláme, na sebe navzájem navazuje. A já když vím, na co to, co dělám, na co to navazuje, tak tu energii toho, na co to navazuju, můžu využít při té tvorbě, v té přítomnosti a tím vlastně vytvářím budoucnost. Takže v té metodě PAKUA je opravdu informace a jsou tam odpovědi úplně na všechno. Nejtěžší na tom je správně diagnostikovat tu situaci a přiřadit ji k tomu správnému KUA. Protože když vím, že úzké vztahy s partnerem patří do KUA2, tak KUA2 mi jasně říká, hele, je to země, jsou tady 3 jinové čáry, patří sem ta koza a tak dál. Takže umím nastavit velice dobré podmínky pro fungování vztahu. Ale my máme různé typy vztahů. To není jenom vztah KUA2, kdy vlastně z těch 2 já a já vznikne to jedno my. Máme vztahy s přáteli, máme vztahy se svými třeba zaměstnanci, kolegy v práci a tak dál. A to je jiná forma vztahu a to patří do KUA6, do toho fialového čtverečku vpravo dole a tam vidíte, tam jsou samé yangové čáry. To znamená, je to úplně opačná energie, kterou máme ve vztazích v tom KUA2, v tom žlutém čtverečku.
Takže je právě velice důležité vidět, o jaký vztah se jedná. Nestačí říct, hele, já potřebuji řešit vztahy, já potřebuji jasně identifikovat, o jaký vztah se jedná a potom ten vztah přiřadit k tomu správnému QA a tam nám potom to QA jasně potom zase řekne, jak ten vztah si máme nastavit, aby nám ty vztahy fungovaly. A takhle se budeme učit v té škole řešit úplně všechny situace. Nejdřív musíme porozumět, co řešíme, do kterého QA to patří a potom se znalostí těch trigramů, těch čár a těch elementů a zvířat a tak dál budeme umět nastavit správné podmínky úplně na všechno, co v životě řešíme. Opravdu to QA pokrývá vlastně celý ten náš prostor pro život, jak se tomu v tom Feng Shui říká, což je prostor mezi nebesy a zemí, to znamená všechno, co je mezi nebem a zemí, to je vlastně prostor pro život. Tam existují nějaké podmínky, co se jak čemu daří, protože jinak se třeba rostlinám daří na severní části polokoule, jinak blíž směrem k rovníku. Stejně tak máme jiná zvířata, která žijí na jihu a jiná zvířata, která žijí na severu. To všechno je ten prostor pro život a ten prostor, nebo se změnou prostoru se samozřejmě změní podmínky. Když budete trávit dovolenou v Itálii, tak ji budete trávit jinak, než když pojedete na dovolenou k severnímu pólu. Jenom změníte místo, vy zůstanete stejní, všechno ostatní se měnit nemusí, stačí změnit místo, změnit prostředí a hned se vlastně vytvoří úplně jiné podmínky. A tohleto, jaké podmínky máme vytvořit pro to, co zrovna řešíme v tom našem životě, tak nám právě bude ukazovat tato metoda PAKU. No a až se naučíme ty jednotlivé QA, protože my je tam probíráme opravdu do detailu, my máme spoustu informací o každém QA, co tam všechno patří, jak to tam funguje, jak si to nastavit. Tak se potom budeme učit i takzvané souvislosti mezi těmi jednotlivými QA. Představte si ty QA nebo metodu PAKUA na svoje tělo. To tělo je ta PAKUA, která se skládá z orgánů, což jsou ty jednotlivá QA. Takže když řeším svoje játra, tak samozřejmě funkce nebo špatná funkce jater bude ovlivňovat fungování těch ostatních orgánů. Stejně tak, když mě některé to QA nebude fungovat úplně dobře, budu třeba mít problémy v práci, tak to ovlivní nějakým způsobem i ty ostatní QA. Já si na tohle musím dávat pozor, abych si problémem v práci nevytvořil problémy třeba doma, v rodině, nebo třeba v těch vztazích, nebo se svými přáteli. Abych si pokud možno nerozházel ta ostatní QA, protože tím bych si rozházel celoživotní rovnováhu. Takže my se budeme učit i souvislosti, říká se tomu takzvané osy a roviny, kdy vlastně v rámci toho čtverce PAKUI vznikají různé úhlopříčky a pak jsou tam ty hraniční čtverečky, které vytváří vlastně to okolí té PAKUI. Takže tam se budeme učit souvislosti mezi těmi jednotlivými QA, takže nejenom, že budeme znát každé to QA velice podrobně, ale budeme vědět, že když budeme dělat něco s QA 8, co to vlastně udělá s celou tou PAKUou a jak si to vlastně všechno pak ponaskládá, tak aby to zase zpětně vytvořilo celou tu životní rovnováhu. Takže je to velice zajímavá věc, je to opravdu úplně z mého pohledu geniální nástroj pro život, protože vlastně nebudete muset až tak moc přemýšlet, co a jak dělat, co a jak řešit. Přestačí se podívat do toho manuálu PAKUA a tam je to všechno napsané. Tam jsou všechny ty kroky uvedené, co a jak máte řešit. Stačí to jenom nastavit a nechat to být, to staré známé taoistické konej nekonáním. Vytvoř tomu ty podmínky a ono se to potom bude dít samo. Takže to bylo jenom velice ve stručnosti. Samozřejmě my tou PAKUou trávíme v té škole několik dní, to není studium na několik hodin, to opravdu se do toho musíme ponořit velice detailně. No a v tom příštím videu bych vám rád představil právě tu knihu I Ching, knihu proměn, která se používá k odhadování vývoje a potenciality vývoje v budoucnosti, to znamená, svým způsobem se používá k věštění, takže to vám ukážu v tom příštím videu. Takže mějte se moc krásně, nezapomeňte, škola začíná 30. září, takže já se na vás moc těším, přihlaste se na stránkách školy nebo na náš e-mail a já se na vás moc těším. Mějte se krásně.